Vítáme vás na našich stránkách a děkujeme vám za váš čas, který nám věnujete. Zabýváme se zdravým životním stylem. Každodenní naše rozhodování, jednání, postoje k tomu, co žijeme a prožíváme, naše strava a pohyb představují náš životní styl. Mnohdy žijeme tak, že nestíháme vše, co bychom rádi zvládli, nebo se nám nechce provádět to, co je pro nás důležité. Stresujeme se, jsme unavení, máme zdravotní problémy, není nám dobře a vůbec si neuvědomujeme, že to, co děláme a žijeme, lze provádět i jinak. Jsme tady pro ty, kteří se svým dosavadním životním stylem nejsou spokojení a chtěli by s tím něco udělat. S námi se můžete naučit žít tak, abyste se cítili dobře v průběhu dne i ve dnech následujících, aby vaše nálada a energie odpovídala vašim přirozeným potřebám. Naučíme vás správným životním návykům ve stravě, pohybu, psychické pohodě. Proto náš název Fit na třetí. Strava, pohyb, pohoda. První fit je vhodná výživa. Druhé fit je vhodný pohyb. Třetí fit je vhodná psychická rovnováha. Po propojení všech těchto tří oblastí se můžete cítit fit na třetí. Chemické reakce, které v našem těle probíhají, jsou podstatným zdrojem naší energie. Aby metabolismus v našem těle probíhal podle našich individuálních potřeb, je důležité stanovit správný poměr příjmu bílkovin, sacharidů, tuků, minerálů, vitamínů, vody a kyslíku, podpořené přiměřeným pohybem a psychickou rovnováhou. Tohle všechno vám můžeme doporučit na míru. Můžeme vám pomoci zvýšit fyzickou kondici, zpevnit a vytvarovat svalstvo, dát doporučení pro příjem potravy, redukci váhy, navést vás na klidné jednání a chování v emočně vypjatých situacích. Když budete mít zájem, připravíme pro vás individuální doporučení pro váš každodenní život. Připravíme vás na spokojenější a příjemnější zvládnutí života dle vašich potřeb. Proto, abyste žili zdravým životním stylem, je velice důležité vaše rozhodnutí, že tak chcete žít, že vás nikdo k tomu nenutí, že to tak cítíte a že si chcete udělat sami od sebe čas pro sebe. Věnujeme se zájemcům v každém věku. Věnujeme se i zájemcům s chronickými onemocněními, kteří by chtěli touto cestou své problémy zmírnit nebo odstranit. Při své práci plně respektujeme léčbu stanovenou vaším ošetřujícím lékařem. Pokud vás naše nabídka oslovila, těšíme se na vaše telefonáty, popřípadě e-mailové zprávy a vaše požadavky na nás. Děkujeme vám za vaši pozornost.